Ahoj, vítám vás u dalšího dílu Rozkecána, klasická vás zdraví úderná dvojice Velká Práža, ahoj. Ahoj. A Velko, o čem si budeme dneska povídat, co budeme řešit? Uh, Na hejdo si opět necháme oblíbený Manchester United a tentokrát výrazné zlepšení týmu, keďže už dokázali remizovat proti Bormusu, proti vonku, doma jsme prohráli 3 -0. A máme tam potom ještě nějaký ten priebežný zápas, teda Chelsea aktuálně se hrá, Cole Palmer s dalším hetrikom a potom nějaké další také menší témy, protože hlavná téma bude vlastně Liga majstrov a titul v Premier League, to si vlastně necháme na YouTubeovou část, takže tam nějako presně začneme. Já ja pevně verím, že se nám to podarí zostříhat, tak aby to vlastně i na YouTube vyšlo v útorok, aby všetko bylo nějaké aktuální a zachytili jsme úvod Ligi majstrov, urobíme proto všechno. Luky, máme teda za sebou prvé kolo Ligi majstrov, čtvrtfinále, začali jsme teda 9. V útorok, Real Madrid City 3, -3. Arsenal, Mnícho, Arsenal Bayern Mnichov 2-2, potom deň na to PSG Barcelona 2-3 a Atleti Dortmund tak trošku v pozadí 2-1. Tak hodnotíme celkovo a potom pôjdeme jako postupky na tie zápasy, čo to znamená, čo by to mohlo znamenat nejaké odvety a tak ďalej. Tak globálne zhodnotenie tejto ligy majstrov. Extrémne, prvého... pozitivní. Jakože bomba, reklama na fotbal, fantazie. Jediný, co mě sere, že to rozlosovali, jak retardi, jo? ale ako... <laughs> To jsme řešili. Jo, to jsme řešili už, takže, ale teď mě to vadí ještě víc, ty, ještě když jsem viděl potom se střih toho zápasu Arsenal Bayern, který jsem jako neviděl živě, když jsem koukal City Real. Uh, tak zpětně jsem si říkal, ty krásek, ten zápas bych chtěl mega vidět, jo, ale mm -hmm. neuvidím ho ani v odvetě, bohužel. Já ja jen dodám, že my budeme opět streamovat všetky zápasy na našem Discorde, takže my tam sledujeme a lidé si to vždycky vyberou, či sledují jedno, alebo druhé. Já ja se priznám, ja som sledoval oba, tak jedným okom samozřejmě nedalo se sa na to sústrediť, ale chtěl mm. jsem, jak som taky všeobecný, předat, že čo se děje, udialo, Tak já ja jsem sa nesoustředil na jeden futbal, tak pozeral jsem tak na dva. Takže uh -huh. asi tak. Každopádně já ja souhlasím, že ještě raz, keď mi někdo povie, že jeho by to nebavilo, keby tyto týmy proti sebe nastupovali pravidelně, tak normálně jako prefackám, lebo toto bolo brutálne. Já jako ja viem, že samozřejmě některé zápasy tých velkých týmů sklamú, vid napríklad zápas City Arsenal spred dvoch alebo troch týždňov, ale to jsou také, že ojediné zápasy. Toto je Liga majstrov, pozrieť na ty výsledky, na ten futbal, otvorené partie, OK, některé týmy možno viac defenzívne v istej fáze, ale aj napriek tomu, že hrají defenzívne, či už teda Real Madrid, který hrál nějakou defenzívnejšie, hlavně teda uh, no, hráli defenzívnejšie, dali 3 góly, a Bayern v druhém polčase hrál defenzívnějšie a pozitivně dali dva góly. Brutální zápasy, jako vravím, já ja nechápem argument, že někdo povie, že, že by ho to nebavilo pravidelně sledovat, no mě by to extrémně bavilo. Mně by to teda 100% nebavilo víc, než se koukat se prostě na United Bormut. As, asi tak, asi tak. <laughs> to, to prostě je pravda tak můžeme právě začít tým tím zápasem, který jsi teda nesledoval, a to je teda Arsenal Bayern Mníchov. Ten teda skončil výsledkom 2-2. Ten zápas, aby som to tak v krátkosti zosumarizoval, aby mi to trošku pripomenuli, tak začal teda gólom Saku, ktorý to krásně teda obstrelil na zadní týč 1-0. Následne potom prišli pomerne velké chyby v obraně Arsenalu, netypické chyby v obrane Arsenalu, aj keď vieme, že máme za sebou teda ten zápas za Aston Villa, taktiež teraz inkasovali dva góly, ale v roku 2024 Arsenal prostě neinkasuje a nerobí chyby. Bola tam vlastně strata lopty Gabriela, následně potom Sané potěhal, Gorecká přihrávka, Boom, Gnabry, teda dával na 1-1. Na Inak Gnabry, teda po Karimovi Benzemovi, dal druhý největší počet gólov vonku anglickým týmům v Lige Majstrov, už má na konci teda 7. 4 dal Spurs, 2 dal Chelsea, 1 dal právě Arsenalu. Takže bylo 1-1, potom Saliba taký samozřejmě jasná penalta, clear foul, 2-1 Harry Kane to teda premenil s úplným prehľadom. V druhom polčase potom to nejako tuchel, by som povedal, velmi dobre takticky zavrel rozhoz proti útokov. Paradoxne Arsenal držal Loptu, ale príležitosti si vytvárali prakticky iba hráči Bayernu proti útokov, Gól tam nepadol. následně potom vyrovnal Trossard. Ten dával teda na 2-2. Opäť doplním, že preto Salda to byl teda šiestý gól z pozície náhradníka vo všetkých súťažiach a vlastne žiadny hráč nedal z lavičky za evropský tým alebo za tým v topek ligách viac gólov v sezóne 23-24, čiže Trostard potvrdil tu pozíciu toho, toho, žolíka, dal to na 2-2. Boli potom ešte samozrejme príležitosti menšie, väčšie, tu najväčšiu mal teda asi Kingsley Coman, ktorý teda trafil žrť a boli jsme svedkami vlastne aj tej uh, spornej situácie, kdy vlastně Saliba, myslím, to byl Saliba, nebo Gabriel, se pamětam, chytil loptu do ruky. Gabriel. Po tom, čo teda? Gabriel. Potom čo vlastně bylo odpískané a raja rozohral. A on to vlastně chytil do ruky a potom to rozohral. Trošku asi zamrzí to vyjádření rozhodcu, který povedal, že nechcel v lize odpísať odpísat takuto blbost, aspoň tak to nějakou to prezentoval Thomas uh -huh. Tuchel. To je také dosť dost nešťastné vyjádření, protože blbost to byla, ale pravidla jsou pravidla. No a byli jsme potom svědkami taký tej penálti, která možno trošku rozcizila vášně fanoušku Arznalu, který chceli penaltu po po faule na saku, který tam teda naskočil na tu nohu obráničeho hráča. za mě to samozřejmě penalta nebyla, to nevím, či si jim zachytil, či to bylo? No vím, já jsem viděl, jsem highlighty, takže jako vím, no. penalta asi to nebyla, ne? Když tak nastačíš nohu na toho obráničeho hráča. Jako... Mm, za, za, za mě taky ne, no? A člověk na tu situaci? to jsi určitě viděl, to bylo vlastně no, úplný jasně, internet to toho. Ani, no. S tou jakože. S tou, s tou loptou. Akože... Jako na jednu stranu, to prostě jako je penalta. Protože prostě rozehrál a chytil tuto ruky. <laughs> je no. Na druhou stranu, uh, jako já bych to taky nepísk prostě. A to jako z toho důvodu, že jako je to debilní a prostě podle mě v, v obou dvou situacích by si to jako obhájil a v obou dvou situacích by mu lidi nadávali tomu rozhodčímu. Až už by to nepísk nebo písk, tak vždycky by se to rozdělilo na dvě poloviny. A hmm. já jak často, jako víš, že já často kritizuju ty rozhodčí, víš, že, že často mám s tím problém, že často jako mě to nedává smysl, ale tady asi ho kritizovat ani nebo ne, asi ale nebudu ho tady ani kritizovat, protože... Za mě, ať už by se rozhodli jakkoliv, tak by to bylo prostě správně a zároveň i špatně. Protože mm. na jednu stranu to prostě je penalta, protože porušil pravidla a mohl to písknout. Na druhou stranu ta penalta by měla být za faul nebo víš, za něco, co se děje při hře, a ne za tu jako takhle při rozehrávce, což nemá vůbec žádný vliv na útočící tým. Víš, že když někde mm. zblokuješ centr nebo něco, nebo uděláš fal ve nebo něco, tak to máš vždycky nějaký vliv na ten útočící tým, ale tohle jako fakt reálně neměl žádný vliv na ten útočící tým. Takže možná i tady z toho důvodu tak já jsem na straně toho rozočil, no, že bylo by to extrémně krutý, no. Mm. Bylo nebo jak jste ale... to viděl, ty? Jakože... No, já to, nebo tyš... to vidím rovnako, já se vím do toho cítit přesně, mm. že na jedné straně Prostě že bylo to po odpískaní. Na druhé straně tam byl jasný zámer, že on to chce rozohrať. Já ja jsem dokonce o tom rozprával, s Johnny on povedal, že vlastně tak to robí pravidelně, jako keby. Že to rozohrává uh -huh. nakonec Saliba, alebo Gabriel teda. Takže uh -huh. na jedné straně nebylo také, že prihával zpětně bránkárovi a bránkář nevěděl, odkud, jak chytil to do ruky. Vieš, taká, že chyba. Toto bylo yeah. vyslovene také, že chce to rozohrať on, tak to chce rozohrať on a chytil to do ruky no, see, no. Takže. Ako, na jiné straně si chápem rozhodněně fanoškou Bayernu, protože teď by som z takou penaltu. Ale uh -huh. na druhé straně mi to fakt přišlo, jako tam prostě, ale zas já ja jsem zase tak naučený, že každá pravidla má nějaké hry, nějaké pravidla. A ty pravidla se mají dodržovat. <laughs> Čiže úplně, když to tak dám do pragmatické roviny, tak prostě penalta. Uh -huh. Ne, já ja souhlasím s tím, co jako říkáš, akože... Ale čisto jako to vravíš, že ty je dobré, že prostě uh -huh. Hmm. Že prostě víš, že tou, tou rukou to nestratil žádnou výhodu, víš, jakože nebyli na tom líp, víš, jak... mm -hmm. takže takže já asi, asi, to bude sice nepopulární, ale já jsem v tom asi na straně na straně toho rozhodčího, no. Jo, tak to musíme vystříhnout, dáme do Rílska, právě, na straně rozhodcu. Hm. <laughs> a co dávíš na, na to vyjadrení, které vlastně povedal? že za takovou blbost mě odpískal no, to, je jako, to je hodně nešťastný to vyjádření jako mimo, no, to už... A on vlastně prakticky jako řekl na to, pro... pravdu, na čem my ale... jsme se zhodli. No, no pravdu, prostě víš, pravdu, na, na, víš? na, tom, na čem my jsme se zhodli, akorát to řekl jakoby blbě. Víš, že kdyby to vysvětlil tak, jak jsme to vysvětlili teďka, jako jak jsme se o tom bavili my, tak by to bylo podle mě mnohem víc akceptovatelný. Víš, že, že, kdyby řekl, že, že třeba víš, že ne, že to je školácká chyba, za kterou nemůže odpískat penaltu, ale kdyby to řekl spíš tím stylem, že, že tím nějak nezvýhodnil soupeře a oni teprve jakoby rozehrávali. Víš, hmm. takže by to bylo víc akceptovatelný, než, než to, že řekne, jo, za takovou školáckou chybu. Tak to potom, ty, vůle vole, jakože chápeš to, když někdo odkopává míč a někdo mu tam dá nohu, tak to taky nemusíš píknout, protože to je školácká chyba, víš, jakože. Mm -hmm. Takže to, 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 vysvětlení bylo jako dost špatný, ale třeba mm -hmm. neumí anglicky jak Darwin. <laughs> je to tak. Gio rozprával, že on by to vyřešil, vyriešil, kdyby to bylo možné, že uh, dať nepriamy kop, uh, hej, volný kop. To je taky jako... velká, uh. výhoda pro Bayern samozřejmě, uh -huh, ale uh -huh. na druhé straně Arsenal porušil pravidla. Takže to třeba nějak uznat, že chápem asi někteří, co se cítí nějakou no. ukryděný, hele, ne ale nepřímej kop je mega fair, to je za mě nej... to by za mě bylo úplně nejlepší řešení, nepřímé kop. Mm. Jakože zpětně takhle, protože to je fakt pořád velká šance a zároveň to ale není penálta, která je fakt že prostě 80% šance, že dáš gól. je mm. Takže Myslím, že 60% ale nebím tě jako opravovat. No, a už to udělal. <laughs> <laughs> ale ale nepřímý kop by za mě bylo jako nejlepší řešení, no. Celý hmm. této situace za mě. Hmm. Tak ale víme, že jsou nějaké pravidla rámce. Nemohlo to být takto nějako, nějako posuděné. Uh, Proč nemohlo? No lebo tak byla to ruka, ne? Tak nemůžeš na nepřímý kop. Ne? Tak já nevím, za, za co, jako přímo, jako za co musí být nepřímý kop, nebo jaký je vlastně, já ani nevím, jak je z něj nepřímý kopu. Mně právě přijde, že tahle situace na to úplně sedí. Za malou domu je určitě nepřímý kop. A tak tohle je jakoby částečně jako malá domu, že jo? No není. No jako není, ale je. No není, lebo to chytil hráč. Je to, je to nepřímá malá domu. <laughs> Opač, invertovaná malá domu. Přesně <laughs> invertovaná <laughs> malá domu. A je to Arsenal, takže je to v pohodě. No, jako Mně fakt přijde, že len za malou domov A teraz nevím, či ne, aj za čo by se malo robit, nie se jistý. lebo se to nerobí, ale víme, že bránka by měl držet 6 sekund loptu. No, to a jak nedrží, Ak ho drží dlhšie, tak nedává se aj vtedy malá domu. Nevím, to uh, jsem nikdy neviděl, to se no, nikdy nestalo podľa To se nerobí. No, to nerobí, ale myslím, že aj za, za to by to malo, ale to, to si se istý, vlastně to nevím. ani nevidíme. Ale, ale abych, já bych prostě nařídil nepříjmej kop, no. Mm, mm. Každopádně to sú nejaké, uh, ako sa povie, udalosti hlavné, které se teda udiali. Okrem toho ještě můžeme teda doplniť, že uh, sa zranil teda Kingsley Coman a sezóna pre neho skončila s tým, že teda stíne majstrovstvo Európy. No a už som vlastne asi, asi, povedal, asi povedal všetko, tak můžeme na nejaké, na nejaké otázky. Luky, potv... zastal si podľa teba, riešili sme to dosť v tom podcaste minulý týždeň, takom, keď sme predikovali, že zastal si podle teba tu funkciu a taky ten status, že je turnový manažer, porazil fakt ten nejlepší Arsenal, hmm. uh, nebo remizoval 2-2 vonku, to je velmi dobrý výsledek. No. Tak zastal si tak svoju pozici podle těba. Jo, za mě jednoznačně, jako já jsem, já jsem rád, že jsem v tom minulém podcastu říkal, že že bych mu jako tu důvěru dal, že si absolutně nemyslím, že to bude nějaká jednoznačná jízda, že, že tam Bayern přijede a dostane trojku, že. Mm -hmm. Že tomu absolutně jako nevěřím a prakticky přesně to se stalo, byl to prostě jako vyrovnaný zápas, no. Mm -hmm. A od Varence odváží jako výborný výsledek, takže víš, že jak jsme řešili nějaký ten vyhazov předtím, že za mě, za mě jako vůbec, já, se, já jsem, stojím se za tím, co jsem říkal předtím, no, furt to mm -hmm. uh, Do odvěti teda Koman uh, nezasiahne, Čo týka hráčov Bayernu, tak v otáznikovi boli teda aj Leroy Sané a Manu Neuer. Tomas Tuchale potvrdil, že teda budou uh, budú hrať a že vlastne z víkendy ich nechceli iba nejako riskovať. Takže Sané a Manu Neuer teda budou k dispozícii pre odvetu. Aby sme sa posunuli teda, tak Luky, čo očekáváš možno od odvety? Viem, že teda si 50-50, bol si predtým, uh, možno teda prvý zápas highlightovo nejako Máme nějaký výsledek, uh -huh. máme tu možná nějakou formu. Arsenal prehrál mm. uh, cez víkend, Bayern no, vyhrál OK, to nehrál si nějakou zásadní hru, ale. To nehraje vůbec žádnou roli pro mě. Pro mě hraje hlavní roli to, že hraje Bayern doma a jde s velmi dobrým výsledkem 2-2. A, a hrajou doma, takže pro mě je momentální jako lehký to favorit na postup. Uh, jo, tak protože hrajou, hrajou doma. Byl, za mě byl lehký favorit na postup Arsenal ale vzhledem k tomu výsledku, který Bayern uhrál v Anglii, tak je pro mě teďka lehký favorit Brian mm -hmm. já Bayern. Mě... Sagen, já mám na Bayern vsaděné, takže saděny myslím Jecht? s těbou. Jo, no to vím, no. no tak jako teď, teď v momentě, kdyby jsi se s ní zeptal, tak já to dáváš týdě... na Bayern, ne? Určitě, určitě. Aha, v tuhle situaci, v... situaci určitě, jo. No jasné, no jasné. Stejně jako ty bys to asi dělal. otočil u že jo, s Realem. No tak to je jasné, tak já ja no. jsem ja dal, na real iba kvůli tomu, že nechcem fangit City, vieš? tak to, to bylo celé, uh, já ja prostě okay. nechcem, aby to vyhrali, ale tak to je jasné, že by som to dal takto. Já ja jsem jinak Arsenalu fandil, ale například stávke, uh, protože u nás na Discorde jsou uh, také dosť velké tábory, <laughs> a aktuálně se zjednotili skoro všichni a proti Arsenalu. <laughs> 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 Takže okay. to bylo také dost proti Arsenalovské a já jsem nechcel aby v tom chlapci ostali sami. A Arsenal je jinak sympatický, tak já ja jsem byl na straně Arsenalu, ale jinak jsem tedy na Discordu fandí Bayernu, čo je velmi zvláštní. Protože, protože, ale víš, proč to je? To je, protože se Bayernu extrémně nedaří. To je jenom kvůli tomu. Prostě protože. Naši, a dali se Arsenalu. No jasný, naše Discord skupina, to prostě, to jsou meme č... no a Chelsea, víš? Takže no jako jo, ale, ale zároveň i, jakože víš, že ono by to byla fakt prdel, kdyby jakože tenhle Bayern, který, který mu se absolutně nedaří, tak by prostě vyřadil třeba jak Arsenal, tak City. Mm, no, to by bylo mega brutálno. halus, nebo kdyby to vyhráli nakonec, to by byla no, prostě halus. To by naša Premier řádně to, to by no, naša no, schytala. No to jo, no. My se nám vysmě, vysměvali. Přesně. <laughs> No, baboži. Takže, baboži. <laughs> Je to tak, baboži. A <laughs> když začali tu otázku manažera, tak mám tady nějaké novinky, můžeme tam trošku zakopnout, tak krátučko, na dvě, tři minutky. Tak na uše teda, Luky, se naplňuje, teda tvoje očekávání a priania a všetko naznačuje teda tomu, že novým manažerom Bayernu se stane teda Julian Nagelsmann, moc se teda o jiných možnostech aktuálně nehovorí. O, tí, kteří nás počúvajú když teda live na Discord je tak věký, že prvníme nahrávali podkaz o Liverpoole, ten věk teda niekedy v piatok na YouTube, tam jsme rozoberali, že teda Amorim je zrejme jednoznačná možnost pro Liverpool a tu tak to vyzerá, že jednoznačná možnost pro pre Bayern je teda, aktuálne, teda na Gelsman že tak to nakonec aj dopadne. Samozřejmě chýba tam ještě nějaké final agreement, ale všetko nasvedčuje tomu, že tak to nakoniec skončí. Na shortliste teda má stále ostávať Dezerby a aj Une Emery tam vyskočil. Boli vyvrátené špekulácie vlastne z pondelka, z dneška, že Zidan mal byť oslovený, to bolo vlastne hneď zmietnuté zo stola. Luky, tak ty si to rozprával, že na teda favorit, ja jsem sa jako čudoval, hovorím, že k tej bývalé neprídeš druhýkrát, tak nejako toto okomentovať, že tak sa nám to jako vykryštalizovalo s tými trénermi? Jo, je to, je to bývalá poritrítu. Takže prostě Ako? Bývali, bývalá po retreatu. Po okay. retreatu. Prostě jela, víš, na, na změnu mindsetu si odjela. Aha. Jela si prostě na dvouměsíční retreat, nebo vlastně roční retreat, kde se snažila změnit svou osobnost a podařilo se jí to, takže proto se k ní nějak Gelsman vrátil. Mm, mm. To je jediný, kdy to schvaluju, jinak já jsem zásadně proti k návratu, ale po takovýmhle retreatu si to dovedu představit. Slubili jsme si, že nebudeme v YouTube části příliš vulgární, ale doufám, že ta bývala z toho eura přijde příliš vyjebana. No, <laughs> to uvidíme. <laughs> A ještě, ještě jsem chtěl dodat, že od té bývalé odešly i dvě toxické kamarádky, že jo? A ne no, ne ty, ty jsou s jsou nejhorší. Ty jsou, jsou nejhorší. Právě, takže toxické kámošky pryč, je po retreatu, všechno v pohodě. Je může se vrátit, teď, teď, je, teď je ten správný čas. Mhm. Mm -hmm. Takže schváluješ takýto návrat druhýkrát. Jo, vy, no, obecně ne, ale tohle je extrémně výjimečná situace, kdy se ta bývalá fakt snažila a udělala proto všechno, změnila svůj život, takže v ten moment jsem ochotný to akceptovat. OK, OK. Práže odpustí, vidíte, dává druhé šance. Nič hmm. Nic neuvěřitelné. Imečně. Uvidíme, či dá druhou šancu Antonimu o politritu, když Antony teda v minulém zápase nebyl ani na lavičce náhradníků. Údajně kvůli zranění, ale víme, jak to, to chodí. No. a ty, ty, ty chlapci jsou údajně. ty chlapci jsou ty jsou údajně kamaráti vždycky iba. Tak <laughs> by byl mega uražený, že nehraju po tom, co jsem dal 0 plus 0 v Premier League. Byl vytočený jako svině. Kvě, kurva, jak to, že nehraju. 0 plus 0, ty Tam lítám jak šílenec, vole, brutální back a on mě tam nedá. Kupujem kitky ten hágový a nic prostě, furt me nechce. No já si, ty vole. Pošlo do Turecka, vole furt chce toho Grázla Garnáča. <laughs> no asi. No, takže asi tak. Uh, takže toto nějaká situace teda v bárném Níchu, aby jsme to nějakou spomenuli, že se to vykryštalizovalo. Luky, zápas, teda, který jsi sledoval intenzívně, to byl teda zápas Real proti Manchesteru City, ten skončil teda výsledkom 3-3, opět teda nějaké statistiky, fakty, je to jiba čtvrtýkrát v Ligě majstrov, v vyraďovací fáze kdy teda obě mužstva stradili v, v zápase výraďovací fázi teda 3 a viacej gólov. Ještě se to jim podarilo vlastně v tom zápase, kdy to skončilo 4-3 pre City v roku 2001-2022. Takže opět veľa úspěšný zápas. Dále tu máme, že vlastně 6 gólov bylo straných v zápase Real proti Manchesteru City a napřed to, tomu, že teda XG obou mustěv bylo teda iba 1,5 Čiže v tomto zápase o 4,5 sa prestrelilo XG, čo je vlastně největší rozdíl spomedzi všech 114 zápasů, které jsme vlastně v této sezóně Ligy majstry mohli sledovat. To jsou nějaké statistiky, které tu máme teda zatiaľ. S tím, že teda jak nejako si premietneme ten průběh zápasu, tak viděli jsme tam vlastně v 30. sekundě se vykartovat Čuamenyho. Možná na překvapení všetkých sa v tom zápase nevykartoval Vinicius a možná s šťastím se nevykartoval Bellingham ktorý možno mal být vykartovaný. Uh, Viděli jsme sme tam potom vlastne ten lacný gol Bernarda, to jde asi na Lunina, za toho asi Ancelotti moc nepochválí, Vlastne nebol tam ani múr, boom, 1-0 strel z ničoho, že to Luninovi nejako prebilo tu ruku, ja či ho nemal spevnenú alebo čo. A, a, už dosť lacný gol, ale vlastne gol by sme mohli pokračovať, Kamavinga potečí, my sme to bol Diaša 1-1, následně potom Rodrigo Break, boom, 2-1. Potom je tam viděli dvakrát střelu spoza 16 to trafil se Foden na Guardiol, úplně nezmyslně. Hlavně ten Fodenov gól byl nádherný. A aby jsme to v to dal ještě pravou, ten týp, to týpek, to je, to jako, že jakože se mu v životě do míče pravou, na tož vystřelit. No. Já jsem mu nikdy neviděl, neviděl vystřelit, a už vůbec, a já jsem neviděl stít ani levou na tož pravou. Dal gól proti Lutonu mimochodom, hodom, se rozostřelil celkom kluk. No, kámo, ale víš <laughs> jakože a byl to jinak proti Realu, to byl jeho první gol za City. Jo, první gol za City, to je pravda. To je crazy. A jaký jako, to je jako extrém. No tak mi se jako, že věci páčil teda Fodenov, přiznám se. A, a tak, samozřejmě, že ten Fodenov byl hezčí, ale by očekává, že Foden jako trefí, jako chápeš, něco takového. No tak Foden, Foden jinak chá... trafuje spoza 16, -ky. v této sezóně to bylo pro něho už teda šiestý gol spoza 16, -ky. žádný hráč v Premier League nedal tolko gol spoza 16. -ky. Čiže no na to asi trošku čakáš. No. Právě, a jakože samozřejmě ten Foden gol byl fenomenální, jako to je jednoznačně, to byla jako absolutně extra třída, ale kam od, od když dal gol ten Foden, tak si říkám, ty krát, to bylo hustý jako svině. Kámo, když dal Gvardio, tak jsem, já jsem chvilku ani nevěděl, z té realita. <laughs> mě to úplně seklo, že říkám, když ho pravou takhle, mm -hmm. OK, OK, no, takže, takže to mě šokovalo. Mm -hmm. A potom jsme vlastně ještě viděli teda Fedeho Valverdeho, který to taky pěkně, no, pekne zandal z prvej, vlast... fantastický gol. Takže teda to skončilo teda 3-3. Mimochodom je to iba druhý zápas vlastně v historii Ligy majstrov, kedy vlastně v prvních prvých 14 minutách vlastně padly 3 góly. Naposledy Naposledně se to teda udělalo v zápase Manchester City Tottenham v apríli 2019, tam to bylo dokonce 2-2 po 11 minutách, to si na ten zápas možná určitě všichni pamatáte. To bylo totálně šialenstvo, to, co se tam dělo v tom zápase. Nějaký možno taky historici, 5 rokov dozadu. Luki, čo co tě možno v tom zápase nějako prekvapilo, možná jako tě to bavilo ten zápas? To byla možná, možná prvá otázka. Jako zápas mě určitě bavil. Za mě v prvním polečase byl určitě lepší Real, i když hráli jako staženějič. A překvapilo mě to, že hráli fakt, fakt hodně dobře, jako v prvním poločase ten Real. A jako po prvním poločase bych si typl výhru Realu, protože fakt hráli štark, mega ne? dobře, byli, byli uh, silní v těch protiútocích a fakt si ty hořelo. Oni jenom uh, ty šance nedokázali dotáhnout do, do konce, chyběla tam předfinální přihrávka. Ale fakt tam jako několikrát hrozili extrémně bylo cítit, že nehraje Volker velký shoutout bych chtěl dát ančelo za zvolenou taktiku. Protože normálně dostala vypustě. Že... No jasně, on úplně vypustil pravou stranu a on prostě narval jak Viniciuse, tak Rodriga na levou stranu, byli ho doprostřed, a pravou stranu kryl na půl Valverde s Karva. Takže, takže vlastně dal celý to těžiště hry na levou stranu, protože věděl, že tam bude pomalejší Akanji a, a že teda chybí Volker, tak to chtěl využít a zároveň tu stranu přečíslit. Za mě extrémně, jakože extrém, chytrý tak. A fakt to vycházelo za mě, možná s tím fanoušci si ty jako nebudou třeba souhlasit, ale za mě v dominovali, poločese, na loptě, dominovali na Dominovali na no jasně, ale za mě dominance na loptě nic neznamená, pokud si nevytváří šance a v prvním poločase ten reál byl fakt jako, jako za mě určitě lepší. Jo, když si pamat, já jsem přišel na Discord a úplně jsem nadával, že jo. Uhum. Takže... Takže toto. A v druhé poločas už bylo jako v režii City. Tam, tam, si ty byli víc přímočarí. Ale obec, obecně, co mě u City jako přišlo, že když se koukám na zápasy v Premier League, tak jsou mnohem přímočařejší. A tady mi přišlo, jak kdyby měli až moc velký respekt zbytečně nestratit míč. Ale tak zase druhé to... straně, víš, je rozdíl, když proti tebe brání, já nevím, Sheffield Barney. A viděli hmm. jsme, že v tom zápase proti Arsenalu si toho vydaně vyprodukovali. A no já si rozděl, když brání Arsenal proti tebe, to se to je náročný, Jednoznačně, ne? jako jednoznačně, ale tam to bylo spíš i řešení těch situací. Víš, že ani nejdou do toho jeden na jednoho třeba. Hmm. A nebo jako extrémně extré, jsem byl vytočený třeba z je. Tak já, protože mám sazeno, já vždycky tomu, na komu mám sazeno, že jo. Takže já jsem jako přál si ty v tom zápase a abych samozřejmě do, dokončil svoji tříletou dominanci. ale, ale jako víš, že třeba když jsem byl kam hotový, že prostě on si to tam navedl, vždycky víš úplně k tomu vápnu a zasekl to a dal to zpátky. A tam bylo fakt několikrát, kdy, a to nejenom on, ale i Bernardo, kdy několikrát tam mohli jako centrovat, kam já se nedivím, že Hala nedává goly v těch velkých zápasech, oni tam neposlali jediný míč. Ty vole. Jakože víš, že to bylo fakt několikrát, kdy byli v dobrý pozici, mo mohli tam poslat finálku, otočili to, nahráli to dozadu a nakonec to skončilo úplně, že ničím prostě. Mm. takže, takže to... Já jsem byl z výkonu City, jsem byl jako docela, docela zklamaný přestože nakonec, nakonec asi vzhledem k tomu druhému poločasu jako měli vyhrát, ale, ale byl se z jejich a si vzmeš, no. Ke ke si vezmeš ty góly, jaké dali, jako první bol spoza 16, ten, uh, lucky, ale povím to taky, že triky gól Bernarda hmm. a potom Aha. ty dvě z spoza 16. No já Ako vím, já tam vím. Tam nebyl no. prostě taky ten taky typický gól nějaký. Manchester no, no nebyl, protože oni se vůbec nedostávali do těch pozic, oni ani se nesnažili o prostě o nějaký kolmý přihrávky a jako jasně mohlo to být i, I tím, že tam chyběl Kevin, ale jakože, sorry, kámo, záloha ve stylu, že. Rodrik Kovačič tam. byl, Kovačič Stones. Kámo, jako kdo tam chce dát gol? Jinak co extrémně pomohlo, že v druhém poločase přesunul Foudna do strany, na pravou stranu, a Bernarda do prostřed, že jim prohodil pozice, protože Foudon byl první poločas úplně šílený. To byl hrozný, kámo. Mm -hmm. Jakože jeho výkon v první půlce, ten typek ten snad neměl míč, a když ho měl, tak ho prostě nahrál dozadu. To bylo fakt hrozný. Ale kámo, jak se přesunul na kraj? Mnoho násobně lepší. Mnoho násobně lepší. A potom dával i toho gola, že jo. Ale, ale že fakt Foudn v druhé půlce mnohem lepší a, a na tom kraji mu to sedí mnohem mnohem víc, no. Mm -hmm. Takže. Takže tak, ale já, i, i, za mě to bylo i tím, že si ty prostě chtěli hrát defenzivně a za mě tam Guardiola přijel pro remízu 0-0-1-1. To bylo hmm. vidět jako, i z toho pojetí hry, že, že, prostě nechce tam prohrát a chce to rozhodnout doma. Ale v čem myslíš, Protože... že ten vlastně odvěta jiná? Lebo běž Real v podstatě dá se povedat, že bránil i doma. Ako, ne, to, to to, jako já vím, já, já s tím straně, jako souhlasím, to jasné. ale to to já si samozřejmě. myslím, že i nějaký třeba personální změny tam můžou, jako můžou být, víš. A zároveň i to nemusí, a ve finále tam ani nemusí být možná personální změny, že ono úplně bude stačit, že jsou doma. když se, no spíš, že se změní ta mentalita, že budou, že dostanou možná víc prostoru k riskantnějším přihrávkám. Protože to mi tam chybilo. Mě prostě tam chyběla nějaká trošku riskantnější, že jasně někdy skazíš ale prostě ta ale finálka, nich, jasně Alež... ne, nebyl tam Kevin, já vím, že tam nebyl Kevin, ale, ale ty bez těchto přihrávek nedáš prostě jakože finální přihrávku. Chápu. Ale vy zase nechci ztrácet lopty proti Vinimu, hlavně proti Vinimu, ale i Rodrigovi samozřejmě. Ne, nej, já to ale chápu, Viní, já to chápu. Bez radu, já to si doma nebo vonku, prostě ten Vinny prostě... A doma je vonku, nej, bude já, já, to, já to samozřejmě jako chápu, ale zároveň nechceš prostě jenom kroužit okolo, okolo brány a ani nevystřelit. Nebo tu, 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 ztratí, no, to no tu No, jasně, ty stejně potom ztratíš. Takže... Takže jako za mě, ale určitě chyběl extrémně Kevin, to tam bylo fakt znát, jakože samozřejmě, že byl obrovský rozdíl, jestli tam Kevin je nebo není, a zvláště v velkých zápasech, jakože to prostě to bylo hrozně je... cítit, no. A ta, a ta no, finální předávka tam fakt hrozně moc chyběla, protože moc hrozně vysoko se dostával Kovačič, já, já, mám fakt rád Kovačiče. A kámo, ty nechceš, aby on byl u brány soupeře. On prostě má být někde vzadu a rozehrávat. A, a, v tom je fakt výborný. Ale, ale, jakože je prostě zbytečný, aby byl v záleze on, Stones i Rodry. Tak je to možno bylo takým důvodem, že proč tam byl Kovačič, že uh, tam vlastně Alvarez z toho no, jasně, vlastně, jo. aby se vlastně to plně ztrácal, lebo Kovačiš, no, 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 v tom jedno značí, no jedno značí. krátké jo, jo, No jasně, Kovačiš nestratí míč, neskazí přihrávku, on je v tomhle dobrý, ale on ti nedá jako nikdy finálku, prostě, on si, tam prostě nedá. A, do... no. gól už jdu pro mě. A já si dovolím no, ještě možná doplnit, že ak by Foden nemal formu, ku má, tak keby to byl taky ten, uh, jak se poví, že regular Foden, tak já si nemyslím, že by i Foden nástup u tomto zápasu, alebo Foden přesně ešte ten hráč, který se často snaží prostě niečo vymýšľať, ztrátit to poměrně často na poměry Guardiolu a jinak uh -huh. by nehral. Ako ja si myslím, že neby tej No souhlas, kde by mal... byl zdravej Kevin a Foden neměl formu, tak sedí, no. Ako nemyslím, že ani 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 nie, že nemusí mít formu, keby bol keby nemal takou šialenou formu ako má, že prostě patrí aktuálně k tomu nejlepšímu na světě, tak já si myslím právě, že ta schopnost Fodena ztrácit loptu tak by uh -huh. to prostě Guardiola byl, tak že by ho posadil. samozřejmě teraz si ho nemůže dovolit posadit. No jasně, teďka uh, tak, no. tak to neurobil, ale Kovačiš tam byl z jasného důvodu prostě. Ano, Ne, to, souhlasím, to si, rob, si trojho, rob si tu trojholníčky, posouvaj to. Hlavně to nestrať. No. Takže... A, a to byla celá i mentalita jako toho City, no, že že toto mě tam trošku jako chybělo, to mě trošku vadilo a a je to možná i tím, že jsem měl o to si ty až moc velké očekávání, my jsem očekával, že, že ten reál prostě jako přejdou víc, že za mě na to tak jako 3-3, dobrý výsledok a doma jich můžu, mm. víme, že v minulé sezóně no, tam podle mě no, vytrali. Co uh, týkat, pojďme ještě k tým individuálním výkonům, keď jsme to už hodnotili nějakou individuálně, tak uh -huh. velkou témou byl samozřejmě teda výkonně výkon Haalanda, opět něco, co mm. prostě asi stojí za zmienku. Hoci my akože vypichujeme, že nehrál, nebylo ho vidno a tak, ale vždycky ho chválíme, že kritizuje se, stále je nejlepší strelec. OK, okay teď vlastně ale je nejlepší strelec, ale uh, stále ho chválíme, hovoríme, že prostě tak je brutální a tak. Ale asi Luki to stojí za zmínku, že prostě další zápas. A prostě fakt, já jsem akože OK, sledoval jsem zápas s Bayernu a Arsenalu, ale já jsem toho Haalanda fakt toho neviděl. Nepočul jsem ani komentátora, že no, prostě něč, no, no. že by tam prostě bol, jako impact a přínos Haalandu v tomto zápase. No, no, no nebyl, ale jakože jako, naprosto s tím souhlasím, ale úplně reálně, kam tam nepřišel jediný centr za zápas. Tam nepřišla jediná kolmá přihrávka. A, a Pro mě se jako... ty kolmice potvrdzují, že prostě fakt se ukazuje, podle mě aspoň v této sezóně, hmm. že Haaland je nejlepší do takého týmu, že vyhrá z opta rýchlo hore někde, při superové 16. a ta obrana je taková rozhodně. Jako, jako jasně, že jo, to je pravda, je ale zároveň tím, on je já. prostě dobrý i, uh, i obecně, Výběr když místa. Uh, tam lítají centry. Výběr místa obecně. Ale tam prostě proti reálu, jako zajímá statistika centru. Mě přišlo, že nenacentrovali, jako. To bylo jakože že, že fakt a, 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 nebo kdyby, tak to určitě nebylo tak, že by někdo se pokusil někoho obejít nebo něco udělat na straně a nacentrovat jako nebezpečně, že to bylo už takový jako, že no prostě, že to tam kopl, kopl jako jen tak zničilo, takže já jako na obranu Hálanda, tak on prostě si tu šanci nevytvoří sám. On je dobrý, že, že když se do ní dostane, tak ji prostě promění, protože má dobrý výběr místa, je hladový, ale, ale prostě on tam nemůže vzít míč a udělat jako tři, Proti protihráči Je to prostě jiný typ hráče než Mbappé. Mm -hmm. a, a pro něj tu šanci musíš vytvořit. On je to monstrum, který prostě vyhraje ten souboj, promění tu šanci, ale ale je to typ hráče, který mu to musíš prostě jako vytvořit. A v momentě, kdy ti tam nepřijde, kamo Ronaldo by taky nedal gola v momentě, kdyby tam nepřišel jediný centr za zápas. Aha. Víš, že. Takže já v tomhle. Já za ten zápas bych ho třeba vůbec nekritizoval, protože za mě kamo, kdyby tam nebyl, tak v tomhle zápase by to fakt vyšlo pro prostě City líp. A to myslím, jakože, že ne, že chci kritizovat Halanda, ale že kam reálně, jestli chtěli hrát tímhle stylem, tak tam ani nemusel dávat. Mm -hmm. Protože stejně neměl míč a jakože... Ale chápu, jako proč je tam dal, protože samozřejmě nějaký protiútok, individuální kvalita a tak, ale, ale fakt byl u toho míče minimálně. Že a vůbec teda by to tak zhodnotili, tak možno polopatě, že Přišlo ti, že ho vlastně nevyužívali. No Vůbec, vůbec. Hmm. Jako, a že to za mě, což je obrovská škoda, že buď kdyby tam chodili kolmic a snažili se jeden na jednoho, ale se vůbec nesnažili. A když už teda jako celou dobu kroužili okolo brány, tak když něco, tak aspoň mohli jakoby prostě centrovat, jo? Což hmm. jako ani to se nedělo. To kámo vždycky byla. Dostali se k vápnu, Grealish nebo Bernardo to zasekli, přišla nahrávka dozadu, čtyřikrát si přihrávali a měl to najednou Ederson a začínali znova. Našel jsem jako teda bol... počet, počet centrů, jsem našel, podarilo se mi. Počet centrů byl 5 na straně City, no. 9 na straně Realu Madrid. Teďka ještě otázka, jestli to nebylo i z rohu, jako no, ale jestli to byly čistý centry. <laughs> nevím, to už neviem, tak nevím, to ale to taky je nevím, bys... no, ale protože, je to vysloveně, no... že crosses a je tam teda a kolik 5. měli rohu? Uh mi dávaš dneska otázky. Uh, je 8, mě, tak tři rohy. Uh, by vycházelo, že dali dva centry. Dva rohy. Za hry. dva. Oh. Tak to podle mě spíš bylo tak, že měli dva rohy a jako tři centry za ten zápas a to byly <laughs> nějaký úplně chcíplí. Uh, konkrétně teda centroval dvakrát že Grealish, dvakrát Phil Foden a raz teda, raz teda Rodri a můžeme teda skonštatovat, že rohy tam teda uh, oh, ťažko povedat, protože Grillž má dva centre, ale má aj dva kopnuté rohy, takže ťažko povedať, či sa to vráta, alebo nedáta. Každopádne teda 5 centrov z hry zrejme tam asi išlo. No. Real mal 9 na svojej strane, to dvakrát viac skoro. No. A, a ty na... a, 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 to hrali to... na brejky. A neměli hlavičkáře v týmu. No, nemali. <laughs> to je pravda. Mm. No to je dobrý point určite, to je dobrý point, no, že vlastne ten Haaland fakt ostal nevyužitý. Ale ja by som fakt ještě vypichol aj tu Haalanda, že prostě ukazuje sa fakt, že ten Haaland v tom Dortmunde, že tomu prostě akože štýlovo segilo viacej. Ja viem, že minulý som nedal brutální počet gólov, fakt k dole, ale v tom Dortmunde přesně do takých že sa dostával, že prostě vyhľadá lopta, rozbehnutý Haaland, nezastavíš ho, nezastavíš. Ale já s tým, jako s nesouhlasím, protože co, jo, takhle, to, že mu tohle vyhovuje, je určitě pravda. A nesouhlasím jsem v tom, že by v Dortmundu byl lepší. Takže moodle... lepší, ale že prostě ten styl prostě viace... že mu více sedí ten štýl prostě. Ne, to určitě mu sedí víc ten styl, to je jednoznačně, ale, ale kámo. Kamo... že je horší rok víš, co... no. Ale sedí mu to více podle mě. Ale určitě mu sedí víc otevřená obrana než uzavřená, ale to je stejný jako u všech ofenzivních hráčů, nebo těch rychlostních, jako ať už to je prostě ta je jedno viny, Mbappé, uh, Rodrigo, kdokoliv, víš, tak každý mu sedí jakoby otevřená obrana, protože tam máš víc místa, to je potom jako logický, víš, jakože... No, ale zase, jako já ja, tak jsem to chtěl napovědět, že prostě není to ten hráč jako typu Lewandowski, hej, že prostě on si fakt Aha. vyberie to město a dá z toho gól, ale je to fakt ten hráč, že mu to prostě sedí. A to vyráce. za mě tak, to za mě jako není pravda, protože v momentě, kdyby tam Leva by v tomhle zápase udělal přesně to stejný co Haaland, nic. Ale já s s tím souhlasím, lebo nedostal žádnou loptu Alan Vravím, mm -hmm. že prostě Haaland mi přijde v tom silnější že prostě vyhrá sa lopta, rozbehne sa, to nemusí být, že break vyslovenie, ale prostě, že tak si je takú rýchlejšia, plynulejšia, ako takéto krúženie kolo 16. -ky. Ale tým nevrajím, že doplné obrany je slabý, alebo nie, to určite nie, ale mi to príde fakt také, že uh, se tam lepšie nejako zorientovat, zorientovať, vie tam využiť tú svoju silu, tú svoju rýchlosť, mohutnosť a prostě páli a málo kedy sa mýli. Keď si pozrieke ty góly, aké dáva v Dortmunde a možno aj v tej prvej sezóne za City, tam presne strašně veľa gólov práve po takýchto situáciách. Takže tak, ale dal minulý sezóne 50 gólů prekonal všetky rekordy. to to nebudem ho jako, za to kritizovat, alebo niečo, ale fakt mi to príde, že mu to osobnostne hrácky sedí malinko, malinko viacej. Luky, čo týka nejakých šancí, aby sme sa to posunuli teda k tomu ďalšiemu zápasu, tak ako to vidíš? Vybuchne Real Madrid, alebo to prostě zase nejako dajú? Je, je, tak já počítám s tím, že jako si ty půjde dál, že to, že to pohlídá. Jako ve finále prostě kromě toho gólu Valverdeho, který byl fantastický, tak se to tam jako dvakrát odrazilo, že jo. Že jednou prostě Ale... třeba z... která šla úplně mimo bránu, a potom Break Rodriga. Break Rodriga, ale i ten byl tečovaný, jako jo. To sice nebylo jako vlastní gol, ale protože to šlo na bránu, ale jinak jako ta nebýt tý teče, tak to pravděpodobně jako gól není. A Dostalo teč... pově, že jim to tam dvakrát padlo nějakou nezmyslně nebo třikrát spoza 16 šestná... Manchester City, to může být těž argument. No jasně, ale jako trefili to víš, jako že bez teče, to znamená jako bez štěstí, víš, mm, že prostě to mm. trefili. Ale zase málo, kdy máš kolís ale... pod 16 v jednom no, zápase. No jednoznačně, ne, jako jednoznačně, to, to já tady nechci říkat, že, že Real měl prohrát a bylo to se štěstím to v žádným případě. Mm. Za mě to byl prostě vyrovnaný zápas, který skončil remízou, což měla být remíza. Byl to za mě remízový zápas prostě, že? Mm, já jako jsem... vyrovnaný, ale, ale z, z, za mě prostě Real spoustu totiž těch breakových situací nedotáhl. A kdyby je dotáhli, tak těch gólů mohli dát mnohem víc. A za mě jako ty góly, ze kterých, nebo ty situace, ze kterých dali góla, tak ani nebyly nebezpeční, kromě toho Rodriga. <laughs> Paradoxně. Mm -hmm. Mm -hmm. Víš, že tam měli mnohem jako nebezpečnější jako šance, náznaky šance. A, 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 a je mal Belingem Má Bellingham šancu a i myslím. Taky, taky, taky. A to byly podle mě mnohem nebezpečnější situace, než to, že to tam Viny nějak random nacentroval a brutálně to takhle trefil Valverde. Jako kámo, to bylo skoro jako, že víš, to byl taky ten centr, že to zpracuješ a, a prakticky ani nemáš kámo, ale jak tam narval z první, mm -hmm. tak jako to, to bylo extrémní. O tom, no, tom hovorí to XG, že vlastně XG v tom zápase bylo 1,5 kombinovaně ja. a padly vlastně 6 gólů, to je totálně no. nezmysl. to je totálně nezmysel. A to tomu fakt odpovídá jakože úplně, protože, mm -hmm. no, odpovídá to tomu, no. Já sa jinak pri, pripájam, že já ja doma favorizujem fakt Manchester City, že mě ten výsledek príde z ich strany uh, velmi, velmi dobrý a som možno, až tak možno prekvapujú, oh, neviem, povedať, že prekvapujúco 75 na straně City 25, keď to tak už číselně vyjadrujeme, tak si myslím, že tak fakt, že 3 čtvrtiny dávám na City a tu čtvrtinku dávam na Real Madrid. Že fakt mi to City príde doma extrémně silné, prakticky oni skoro doma neprehrávajú, Kdyby to bylo opačně, tak verím tomu, že Real to zase doma dá ten druhý zápas. Že by to vyhrali možno, alebo nějakou ubránili, uremizovali. Ale takto, keď to je remíza 3-3 na Santiago, pps, čisto objektivně nefaní Manchester City v tomto zápase, ale čisto objektivně si myslím, že City půjde dělej. Samozřejmě stát se zápase může hocičo. Penalti červená karta, toho jsme vlastně svědkami neboli. Penálty OK, ale neboli jsme svědkem červené karty v odvětě môžu tam být nějaké emócie, môže někomu len tak prostě v hlave prepnúť, ťažko povedať a ten zápas zrazu dopadne úplně jinak, ako sme čakali. Ale čisto pred zápasom favorizujem teda Manchester City v takýchto nějakých číslach. Taky určitě, no. Mm, no a pojďme teda na ten taký treky, najzásadnější zápas. A teda si tak dovolím trošku to Atletico s Borusiou tak dajte do pozadia a to je teda zápas PSG proti Barcelone, ten teda skončil výsledkom 2-3, přiznám sa mňa to prekvapilo, ja som myslel, že PSG teda taký, taký, doma, no. doma skôr zvítězí, alebo nejaká remíza, ale že, PSG, že Barcelona vyhrá, ma to přiznám prekvapilo. Tiež zápas kategórie určitě výborných pre neutrálneho diváka. Môžeme sa teda opäť pýtať otázku, aby sme boli nejako féroví, že kde bol teda Mbappé Uh, a ten je typologicky trošku jiný hráč jako Haaland, že u Haalanda možno očakáva, že mu to někdo prihrá, u Mbappé očakáva, že on to vie nejako aj rozhodnúť, rozhodnúť sám, alebo že to vie urobiť individuálne, nejako vyriešiť. Toho sme neboli svedkom. tak sa celkom zmemečkoval práve Kubarsin, který ktorý teda predvedol ďalší výkon na Toma Týpek, se sa nemýlim, 17 rokov. Uh, tak môžeme začať tým Bapem práve. Tak čo hovoríš na jeho výkon? Tak nic, tam nic neudělal, takže tam ho není za co pochválit. No, jako jo, já tak reálně za celý zápas se jako neudělal, podle mě nic jakože extrémně jako čím by jako nějak ohrozil prostě Barcelonu nebo branku Barcelony. Mm. Tak vím, že tři, se tam jako to... na, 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 jako by přimotal k jednomu gólu, ale to bylo totálně random, jakože to absolutně na to nemá zásluhu za mě. Mm. Fanočko a Barason si to celkom užívali, protože víme, že Bápe půjde do Realu Madrid s největší pravděpodobností a dokázali ho takto vygumovat, tak už taký taky teď trochu naladený. že vlastně... Yes. <laughs> Cením. Otázka, že či je to nějak důležité, že či nebude stačit tomu Realu, když ten Mbappé bude dávat góly proti Hetafe a Osasune. Ale <hým> každopádně pochváliť, pochválit hlavně Kubarci za to, že ho fakt... Skvělo bránil samozřejmě i ostatní hráči. Tomu Kubar si mu mm -hmm. se to nějak privlastnilo, protože byl tam nějaký výborný blok nějaké strely a tak ale třeba pochovat vlastně všetkých tých uh, bráněcích hráčů, protože... Jo, tak pri, primárně to byla dvojka Kunde a Raucho, jo? Protože to šlo přes jejich stranu. Kubar si byl prostě jako na, na druhý, říkám, že si tam do ničeho nedostal, ale... Dostal, no. Ale primá... si měnil pozície, takže i Kubár si mu če, čelil samozřejmě. Ne, ne, určitě, určitě, ale primárně to jde za tu dvojku uh, uh, Kunde a, a Raucho. jsme mm -hmm. jako ten zápas... Priebeh prešli, tak teda Rafinha dával na 1-0 celkom, myslím, podle, že zasluženě možná ten první polčas následně to potom hneď v druhom za 3 minuty otečilo otočilo pejže zaslúženie, protože v druhom se fakt naskočili vo velmi dobrom tempe, dával teda Dembele a a Vitinha Dembele to samozřejmě oslávil a následně potom teda Rafinha... A kámo, co jsem ještě musel říct, teda co musím říct, tak já jsem vůbec nečekal, že Barca se z toho zvedne. Jsem čekal, že to je 2 jedna, říkám, hm, tak to je v píči. Vážně? Protože já, já extrémně fandil Barceloně, že jo. Aha, aha. A jak dali na 2 jedna, říkám, hm, tak to je v píči. Jsem čekal, že Ako je konec, že... hej? Že zlovení. no jasně, já jsem čekal, že to skončí 2 1 3-1. Aha. Buď už se nic nestane, nebo Paříž přidá ještě jeden. Ale Potom absolutně bych nečekal, Petri že to Barca jako otočí, jakože Pe Pedri fantazie a kámo, Rafinha. Minutu nej, ale Pedri byl minutu nej. Jo, Utálné. jako Bůh, krásný, krásný. Mm. A, a, a Rafinha, to zakončení, to bylo extrémně těžký kop, ty já nechápu, on za to vůbec mm. nedostává kredit, jako za to zakončení, a to bylo brutálně těžký kop. Takže, takže top, no, takže top a a měl jsem, měl, jsem z toho, měl jsem z toho extrémní radost, protože jsem to Barceloně mega přál a já ji to přeju pro mě, jako kdybych si měl vybrat, by měl vyhrál, kdo by mě vyhrál, jako mistrů, prostě Barcelona, že jo. Já jsem fanoušek Arsenalu. <laughs> no, ale... já ja ne, já to přeju Barceloně. Já si, no, můžeme tak trošku zašpekulovat, ale já si myslím, že Barcelona právě urobila jakože poměrně zásadný krok k tomu, aby se minimálně do toho finále dostala. Extrémně. nechcem nějakou spochybňovat atletou, ty prostě vedě a každého, však vypráší v této sezóně je Real, ale je to prostě zásadný krok za mě. A bylo by to extrémně top kdyby to fakt Xavi dokázal, to jsme to už rozprávali minule. Chceme si ty už do Barcelony my, takže to by bylo... Ty ako... pičo, to by bylo dělo, kámo, v finále, kdyby no. v Barceloně, to Barca vyhrála, ty pičo, tam no. běhal v tom dresu Sergio Roberta. No, S kapitánskou Asi tak. páskou samozřejmě. S kapitánskou páskou samozřejmě. Takže my máme to sen, takže my jsme tak jednoznačně tým Barcelona, já jsem těž jednoznačně tým Barcelona, a vlastně jak tak pozerám na to, jak ako se ten pávok bude zrejme vyvíjať, ak by teda nejaké naše predikcie vyšly, tak sa tam Barcelona teraz stretne asi s jedným dvojica, neviem, City a niekto. City alebo niekto. Hej. Arsenal Bayern, neviem, dali sme, že Bayern asi je teraz mierný favorit, tak dajme tomu City Barcelona, tam nie je o čom, prostě fandíme Barcelone. Keď tam bude Bayern, fandíme Barcelone, takže z nás najväčších hejterov Barcelony sa asi zrazom stali najväčší fanočkové Barcelony. Proč A... já? Ty jsi největší hejter, vole. No, ty jsi taky hejter, skrytý trošku. Tak to vůbec, vole. Teraz jaký politicky tento babiš. Tak to vůbec, vole. <laughs> Chceš měr. <mier>. Pozor, <laughs> No, každopádně. Uh, Skandál. Šance Barcelony, jako to vidíš, teda odveta Veta se hrá on je na Camp Nou, ale věky na tom uh, Mont Jung, štadioně či jakom, <laughs> nevím to, to správně vyslovit. Uh, v tom Škaredom štadioně, který teda má tam tu pešecku dráhu. <laughs> už se snažím nějak vyketat z toho. Každopádně Enrique povedal, že jsou absolutně presvedčení, že dokážu dobit comeback a dokážu teda postupit. Tak ako ty vidíš teda šance PSG, respektive Barcelony v tomto odvetnom zápase? Jo, vidím to podobně jako v zápase Arsenal-Bayern, že favorizuju určitě Barcelonu mm -hmm. A, a navíc oni kromě remízy tam přivedli dokonce výhru, ne remízu, takže, hmm. takže ještě o trošku víc, ale, ale určitě je Barcelona pro mě favorit na postup. Takže... Dokážu pro těba druhýka tu bránit Bapého a bude to to právě klíčku k úspěchu? Hmm. Tak můžou, to je v otázka, jakože, <laughs> jakože, dokážu, nedokážu, jako možná, jo, možná ne, no, jasný, <laughs> Ale podle jasný. mě to nemusí být nutně, podle mě, i když se Bape prosadí, tak Barca může i pořád dál. Mm -hmm. Myslím, že to, že, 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 prostě. no že, že k postupu přes Paříž, no jasně, že, že k postupu přes je potřeba uhlídat Mbappého, jakože určitě jim to pomůže, ale myslím tak si, že Mbappé... Já jsem byl přiznám před dvojzápasem tak nastavený, že jak teda ustražím Mbappého, že jednoznačně postupě. A no, tak se nějak dali dva góly Paříž, chápeš? A že dostali tři. Mm -hmm. Ako, Vždy, že oni to, ani nebyli to je, to je, problém v ofenzívě. Prostě. To je samozřejmě fakt, ale já jsem tak stále nastavený, přiznám se, že pokud no. opět ustráží A ještě, toho Mbappého, tak prostě ty, ty nějaký gól prostě té obraně dajú. Jako, Jakože ještě k Paříži, tak jakože já jsem samozřejmě rád, jo, ale. zůstává šok. Jo. Čí? Kámo, úplně, že že prostě tam hráli bez toho, bez útočníka, prostě. Víš, S. že tam prakticky byl v útoku ty vole debela, jako. No, tak, tak je to bylo celkom flexibilné, ale... No, jako bylo to, že se tam točili pozice, ale jako, že primárně byl Asensio vpravo a Mbappé vlevo. A... A prostě jakože za mě hrozná sestava. Jakože úplně, že kdyby tam Nečíkaná, byl. Jasno. Já nevím, jestli kolo moje je zraněný, ale pokud je zraněný, tak prostě Gonzalo Ramos jako na té devíce. Tak jako za mě by tam jako měl být. Já samozřejmě doufám, že v bude zase v útoku Dembele, jo, ale jako střední útočník, ale... Ale taky, když se na to dívám jako z pohledu paříže, tak určitě je ta jako tam o, Otázka, jaká je ta výkonnost toho Gonzala Ramosa například, víš? To je jo to kamo, ale, výkonnost. ale ať už je ta výkonnost jakákoliv, tak on minimálně stáhne ty, ty stopery a vytvoří trochu prostoru pro Mbappého. Ale co ti vytvoří Dembele? Ten tam bude utíkat na kraj, aby mohl stejně někomu dělat přešlapovačky. Mm. Víš, takže ono jde i o ten prostor, který třeba Mbappé v tomhle zápase neměl, ale on mu ho neměl ani kdo vytvořit, když Dembele čekal u Lajny, víš, že hmm. on podle mě ten Mbappé taky k té svojí hře potřebuje trochu tu devítku, která někoho na sebe naváže. No, A jsem no. si ani nehlídali, že věděli, že se nic neudělá, že jo. No tak magické dávačka jině zafungovala vlastně. A jsem no. si byl první hráč, který šel dole. No. Hmm. Je to pravda asi, no. Takže za, za, za mě, kdyby to nebyl nějak brutální výkon, tak ten Gonzalo Ramos by podle mě určitě měl začít základu v té odvědě. Jinak mm, mm. Šavitera teda povedal, že uh, celá ta atmosféra v týme je aktuálně teda velmi dobrá, že je velmi rád, že teda vidí i Laportu, který je teda excited a že se nějako v celom klube nějako navrátil taky ten entuziasmus, a který vlastně chýbal tej Barcelony, jako povedal shavi teda, jeho, počas celé sezóny, alebo v častiach tejto sezóny. Takže Barcelona potvrdzuje teda naše slova před zápasu, že fakt išla nahor v tých posledných mesiacoch, fakt hrá dobré, že takéto trápenie niekedy obdobia december, január je fakt preč. A to časovanie formím nějako vyšlo. Aby som teda nejako uzavrel nejakou otázkou, Luky, tak my sme tu hovorili, že, P, že vystavíme nejaké vysvedčenie po tomto zápase, keďže pre nich je to vlastne teraz vrchol sezóny. Tak jako no. ako na těba působilo toto PSG? Lebo oni hovorili, že ten Sociedad nejako nebudeme hodnotit, Liga, ta Liga, ale že ta skupina Ligy majstrov bola pomerne skoro v sezóně, že to nejako uhrali, ale že to už je prostě ďaleká historie, Tak ak se zameráme na toto obdobie, tak ako ťa presvedčilo alebo nepresvedčilo PSG? Pokud řešíme prostě čistě školský známkování, tak je to za mě jako čtyři max. Hmm. Pravda, že ale proti těžkému superovi. V dobrej formě. Jako jo, ale jakože za mě toto absolutně jako... jako za mě vůbec neukázali, že chcou vyhrát ligu nic, V tom prvom zápase. Nic. vůbec, ale že vůbec jako... Samozřejmě může to být mm. trošku, trošku, i tou sestavou a tak, že potom je Emery to jako prokaučoval, ale... Možná odvětě po postupy a samozřejmě to je šance stále velmi dobrá. Můžou. Jo, jo Nehodím, že je velká, ale velmi dobrá. Nemají to pokašlané jako jako kdysi možno, takže to je určitě treba povedať, ale, ale souhlasím, súhlasím, no, že opäť nejaký vrchol sezóny. Oni prostě musia tých silných, tých silných porážať, alebo když okay, dobre, keď, keď prehrajú ten zápas, tak v tom potom to musí napravit. A teda v tom prvom opäť ukázali, že iba to prehrali, no uvidíme teda či v tom druhom to dokážu nejako napravit, No, ťažko, ťažko sa nám to bude hodnotit, uvidíme, ale já ja si ani neviem predstaviť tu takú, zase tú vlnu tých posmešných komentárov, nenávisti a všetkého. To pár, že to zase brutálně schytá, keď vypadnú v finále, Zase to brutálně schytá. Jednoznačně, že jo, to jako. Jako mají Ako majú ťažkého supera, uznávame, ale tam prostě to zase to skončí len príhovor, že mali ťažkého súpera, ale tak... Čo máme robiť? No, prostě. Zemistru, no. Zemistru, no. Takže uvidíme, no já ja to, ja to s nimi nevidím, náděně asi teraz stavím těž na vítězstvo teda Barcelony, nebo na postu Barcelony, aby som byl presnejší. a uvidíme. Máme teda tu aj uh, ten poslední zápas, který jsme teda uh, nesledovali ani jeden z nás, to je Atletico Madrid proti Borussii Dortmund, uh, Luky skončil teda výsledkom 2-1, tak prekvapenie, neprekvapenie. Ani ne, jako, já, jako pro mě ten zápas jako vůbec jsem ho neřešil. Že vůbec. Mm -hmm. Že vlastně mě to bylo... Tak, bylo to, v, tak asi, po, to bylo to výrazně v pozadí teda. Jo, jo, ale že ten víš, že ten zápas toho, toho znal s Bayernem, tak jsem fakt jako ne, že sledoval, protože jsem na ní nekoukal, ale potom jsem, jsem si zpětně pustil takový ten rozšířený záznam a, a fakt jsem na to koukal a ten zápas Atletico to, já jsem ani se možná nedíval na výsledek, jako, že mi to bylo fakt jako úplně jedno. Mm, mm. Takže... Takže asi jako k tomu nemám vůbec nic, k tomu jako zápasu, no, jako mm. že, kdybych si měl před tím dvojzápasem se kdo postoupí, tak řeknu Atletico. Mm, těž mám. Chlapci to jinak sledovali, někteří uh, některý u nás, máme fanoušiků uh, Atletica Madry na Discordě, tak ty v prvním počase byli celkom pochválný, v druhém to už bylo také trošku víc zavreté, Uh, takže uh, tiež si k tomu nějaký nejaký komentár. Ja som videl teda, že cez víkend sa Griezmann opět trošku ustrelil, tak možno od něho by to bude závisí aj v té odvete a možno v tom prípadnom semifinále. Tam už to samozrejme budeme sledovať, keďže tam sa rysuje teda zápas zatiaľ teda Atletico proti uh, Barcelone. Tak jsou teda rozdané karty, ale stále je to teda ještě otvorené. Čo je určite dobre do odvety. těšíme se na to, ako hovorím budeme to streamovať ale len dodám, že ten Cole Palmer, kterou jsem také kritizoval, že stala 40 miliónov, strelil čtvrtý gol a aktuálne teda najlepším strelcom Premier League. <laughs> o, on už do čtvrtý gol? <laughs> čtvrtý gol do siete Evertonu, my Kupičo. tak pozeráme, pozeráme, to vlastně počas toho, ako sa hrá zápas Chelsea Everton, čtvrtý gol kola Palmera. Tak to je Magor. Tak to je neuvěřitelné, akú, akú, formu on chytil. Početinovu môže ruky, nohy boskávať. O tom sa ale budeme teda baviť uh, v tej hero časti. Slibovali sme trošku, uh, že dáme aj tu aj tu Premier League, ale necháme si to asi na hero, keďže tým tej mistrů teda venovali dosť času. Luky, uh -huh. posledná teda vec, keby si máš taky, tak uh, my to nejako nepovedali. Barca PSG alebo Atletico Dortmund? Tipy. Uh, Barca PSG, no tak uh, postup Barca Atletico. Uh -huh že vlastně ostávame pre toho, ako to bolo teda narysované v tom, v tom prvom kole. Ja se k tomu takéž prikláňam. Uh -huh. tak uvidíme, ako to teda dopadne. nám napísať vaše tipy. Všetkých vás rádi teda privítame na našom Discorde. Budeme to opäť streamovať, komentovať. Minulá nás tu bola pomerne veľká tlupa ľudí. Fakt to tu bolo až niekedy, to byla peklo. Tak príďte tam. No a ideme teda na tu Hero-Hero verzi, kdy se teda pobavíme trošku o tej Premier League a o tom, co se teda udělalo cez víkend. Takže pokytám. Takže yes, yes, yes. to rašte určitě na Hero, budeme rádi, když se připojíte, jak říkal Velko, rozbíráme tam spoustu věcí, jsou tam různý diskuzní čety, fora a tak dále, takže určitě se nebudete nudit. A vy, co už máte naše hero, tak se určitě připojíte taky na Discord, protože tam to žije, tam začíná opravdový fotbalový život. Takže díky moc, vidíme se někdy příště a zatím ahoj. Čau tě. Teď kámo, chytal to okay? z Garnáčo, kámo, jak můžeš kritizovat Garnáča, když máš týmu toho k... švorda? Mm. Nemůžeš, kámo, na nikoho jinýho nic říct, když toho k... každý týden do základní sestavy a ten, ten, člověk ti tam neudělá jeden krok navíc. Nic, to je tak línej fotbalista, to je neuvěřitelně línej zmrt.